mama never told ya. Is love hurts when you do it right. You can cry when you get older. Young boy by the traffic light. What your daddy never told ya. Is love hurts when you do it right. You can cry when you get older. Something on my dirty mind. I start out with good intentions, but mess it up like all the time. I try to keep up appearance, but always end up way out of line. Ve čtvrtek 16. listopadu v podvečer se skautský domov v Příboře změnil v nepoznání. Před budovou se shromáždil dav lidí, který netrpělivě očekával příjezd celebrit. Jakmile dorazila první limuzína, bouřlivé ovace neznaly konce. Anna Hrabovská, Michal Hulva, Marek Znamenáček, Míša Mužná, Pavel Čech, Jan Procházka, Lucie Fibichová, Michal Banžovský, Pavla Šimíčková a Pavla Fibichová všichni přijali na premiéru filmu, v němž stvárnili některou z rolí. Dvě z nich byly hlavní, ale všechny zásadní. Pevně věřím v to, že za rok se tady sejdeme znova a už poněkud ve větším počtu, neboť vlastně v průběhu tohoto týdne, kdy jsme tohle sestřívávali všechno a chystali, tak mi napadla ještě jedna myšlenka, že by nebylo špatné udělat v Příboře z toho jakousi tradici mezi skauty a udělat z toho nějaký amatérský skautský filmový festival. Příbrští skauti přišli v loni ze zcela novou akcí. Tehdy oslavili pouze své členy. Letos tomu bylo už jinak. Tak dneska už probíhá druhý ročník Příborské klapky. Už jsem řekl, že to druhý ročník, tak musel být zákonitě i první. Akorát s tím rozdílem, že v prvním ročníku byl jenom jeden film, oproti druhému ročníku, kde už je filmu 5. Tým mladých pořadatelů oslavil skautské oddíly ve svém nejbližším okolí pár měsíců předem a snímky dorazily. Tři z Kopřinice, jeden z Příbora a jeden z Bílovce. 30. září se do sídla skautů sjelo několik desítek mladých lidí. Přijali pozvání na Příborskou klapku. Jedná se už o čtvrtý ročník filmové klapky, s tím, že první ročník byl pouze zkušební. Byli zde lidé z Kopřinice, z Příbora a dokonce přijeli i lidé od Ostravy. Takže účast byla docela slušná, kolem 50 lidí se zde sešlo. A letos jsme měli poprvé připravené i téma, které bylo Co je v krabici. Klapka měla i své vítěze. Cenu za nejlepší film získali skauti z Rychvaldu, cenu za nejlepší mužskou roli si odnesl Lukáš Nedělkov z Kopřivnice. Cena za nejlepší ženskou roli zůstala v Příboru. Boy by the traffic light. What your daddy never told ya. This love hurts when you. První klapka klapla v roce 2007. Skauti ji pořádají co dva roky. Letos vstoupili už do zmíněného pátého ročníku. Byl jiný než ty předcházející. Liší se tím, že tady máme letos 6 filmů, což je nejvíce za celou historii klapky. Všechny představené filmy vznikly v režii roverských kmenů či skautských vedoucích. Večer s filmy byl rozdělen do 3 vysílacích bloků. Uvedli je moderátoři Vojta a Zdenek. Ti měli také na starosti přestávky, a to přestávky s filmovým kvízem a se zábavnou hrou Kdo jsem. Každá klapka měla vždy své vítěze a měla je i tentokrát. Tereza Valtrová z Boskovic získala cenu za nejlepší ženskou roli, roli Izabely ve vítězném filmu Mexické fazule plněné uzeným a škvarky s kysaným zelím a osmaženou cibulkou. Nejlepším mužským hercem se stal Patrik Nedoma, stvárnil hlavní roli ve filmu Příborských roverů Návrat do divočiny. Letošní ročník Příborské klapky navštívilo okolo 60 diváků. Další ročník příborští skauti chystají na rok 2017. O účast na klapce určitě opět nebude nouze.